Jej, drží, ty jste korek na flešce. Víte, co je nejlepší, že teď můžu ten dupl mluvat a oni neslyší. Slyší. Slyší ošklivý. A jo, počka, oni ale slyší. Ty vole, jak mu to došlo? Where's your brother? Jamil is hiding in the house. A to je už jde. His puppets. I don't know what he meant, but my mom got scared and hit him and told me to run. It's alright, Yasmina. I'll find her. Where does the man live? I'm not sure. It's a house with hammers and axes. And where's your brother? Jamil is hiding in the house with the red flowers. You're a brave girl, Yasmina, but I need you to stay here a little longer, okay? Keep away from Harun until I get back. Can you do that? Je to jedno, já potřebuji pointy akorát, mě jedno, jestli mi utečou nebo neutečou. Tak jo, to tam vidíme. To je jenom obchod, který se jako srdce na kramace v recerně má se vlastní centrum. Tak tady tohle mi sundali. Tak nic no. Jo, jasné, jo. Já si myslím, že jsou tady tu na tom vrchu. Teda tak, tu dole, oni jsou tady tu dole, no. Na tom vrchu, a je chyba, nevadí. Týpek, týpeček má maličké dudy. Běží, běží vpravo do nepohody.